Dnešní téma bude inspirované otázkou, kterou jsem dostala od jedné z žen, co s námi teď byly na kurzu pro páry. A my na retreatu pro páry typicky věnujeme poměrně hodně programu dotekům, intimitě, milování. A vlastně i tentokrát jsem si na tom víkendu zvědomila, že mnoha lidem přinášíme takovou úplně novou perspektivu na to, jak přistupovat k dotekům, k milování, k intimitě, a že díky tomu narušujeme v pozitivním slova smyslu hodně vzorců, které kolem intimity máme. Například se objevuje to, že páry sdílí, my si teď konečně poprvé vlastně povídáme o intimitě, my jsme nikdy takhle otevřeně s tím tématem nezacházeli, vždycky jsme spolu měli sex, ale moc se o tom nemluvilo. A nebo přinášíme lidem inspiraci i v délce, jak dlouhé to milování vlastně může být, že to není o 5-10 minutách, ale že to může trvat i hodiny. A je zkrátka tohle individuální pro každého z nás, ale uvědomuju si i díky těmto impulzům a zpětným vazbám, že si každý žijeme ve svém vlastním vesmíru, co se týká sexuality. A protože je to téma, o kterém se moc nemluví, nemluví se o něm tolik v autentičnosti, otevřenosti a pravdivosti, ale když tak třeba i jako s nadsázkou, jo, chlapi mezi sebou, tak jako humorně, pak třeba i cynicky. A přitom je to téma, o kterém je důležité nejenom přemýšlet, ale i mluvit, zejména se svým nejbližším. No a jedno z témat, které díky tomu i vyvstalo na povrch, byla otázka jedné z žen. A ona se mě ptala na to, že je pro ní zvláštní, vždycky bylo, že partner, se kterým je už 10 let, že s ním vždycky bylo nádherné milování a že se jí pokaždé hodně věnoval a pokaždé se staral o to, aby ona prožívala potěšení. Takže v tomhle to bylo úplně nádherný, úžasný. Ale vždycky jí trošku vrtalo hlavou, že on někdy vyvrcholil na konci, ale často ne. Že často měli intimní kontakt bez jeho vyvrcholení a že jí to vlastně přišlo zvláštní. A tak to je jedno z témat, na které jsem chtěla posvítit. A pak tam byla ještě podotázka další, ke které se dostanu. Ale jdeme na tu první. Protože za mě tohle je něco, co je moudré, aby využíval každý muž. Protože pro většinu vztahů je žádoucí mít kvalitní sexuální kontakt mnohem častěji, než by bylo pro muže dobré, aby ejakuloval, aby vyvrcholil ve formě ejakulace. Proč? Protože každá ejakulace je současně i úbytek energie. S tím se hodně pracuje v takzvané taoistické sexualitě. A taoisti hodně zkoumali sexualitu a její vliv na náš život. A hodně je zajímala ozdravná síla, ta životadárná síla sexuality. Životadárná nejen ve smyslu zplození nového života, ale životadárná i ve smyslu podpory našeho orgazmu taky, ale organismu, podpory naší životní síly, podpory našeho zdraví fyzického i psychického. A vnímali, že spolu s tekutinami ztrácíme energii, to znamená pro muže ejakulaci, pro ženy pak menstruaci. A to my ženy víme, že když máme menstruaci, tak jsme trošku jak vypuštěný rybník, hladina energie jde dolů. A podobně je to pro muže, většina mužů po ejakulaci chce odpočívat zpravidla ve formě spánku. A záleží na denní době samozřejmě. Ale je tam úbytek energie. A ten může být různě intenzivní i podle toho, kolik je tomu muži let. Když je mu 20, tak ta četnost ejakulace může být mnohem vyšší, než když je mu 40, 60 a tak dále. Čím starší je muž, tím hospodárněji by měl zacházet právě i s ejakulací. A tak zatímco ve 20 by to bylo třeba každý den, pro někoho i několikrát za den, tak ve 40 to může být jednou, dvakrát do týdne. A záleží pochopitelně i na konstituci toho muže
a na jeho životním období, na tom, kolik celkově prožívá stresu. Dalo by se ale říct, že velká část mužů ejakuluje častěji, než by pro ně bylo optimální, ať už ve formě sexuálního styku jako takového, a nebo ve formě masturbace. A pro každého muže je docela důležité, aby si našel tu svoji optimální hladinu, jak často zakončit sexuální zkušenost ejakulací. A já vím, že hodně mužů se tady jako zalekne a řekne, no dobře, ale tak když budu mít nějaký krásný sexuální zážitek a na konci se neudělám, a to mi přece vybouchnou koule, to budu v napětí, schválně to říkám i tak jako lidově, protože takhle přemýšlíme. Ale je to i vlivem toho, tyhle úvahy, když ten sexuální kontakt probíhá na základě budování napětí v těle. A když budujeme napětí ve formě stimulace, budování vzrušení, a já vím, že tady si spousta lidí řekne, no jasně, ale jak jinak, přece o tom je sex, o stimulaci, a já řeknu, ale nejen, lze mít intimní kontakt i jiným způsobem, v jiném rozpoložení, kde není napětí, ale uvolnění, kde není kontrakce, ale expanze. Nicméně my jsme naučeni v naší společnosti na stimulaci, napětí, stažení, kontrakci a z toho se pak uvolnit do orgazmu. No a když tam máme ten element toho napětí, tak potom nám vlastně vadí to napětí jenom tak přerušit bez určité formy vyvrcholení. Nicméně lze i intimní kontakt, sexuální kontakt, milování mít takovým způsobem, kde převládá uvolnění na místo napětí a kdy jsme naplno v tady a teď. A tam potom žena i muž dokáží kdykoliv přerušit ten intimní kontakt, aniž by měli pocit nějakého pnutí, něčeho nedodělaného, něčeho nepříjemného. Takže je to i o tom měnit způsob, jakým se dotýkáme, jakým se milujeme. Ale já to tak jako během chvilky řeknu, nicméně my jako společnost máme hodně zakotvenou tu orientaci na stimulaci, napětí, výkon. A to je právě i ta druhá stránka, ke které se za chvilinku dostanu. A každopádně pro muže je úplně v pořádku a je dokonce i žádoucí, aby ne každý sexuální kontakt končil ejakulací. A proto je fajn, aby se muž i naučil, jak s tím zacházet, jak se milovat a nedostat se do napětí, a nebo i jak zakončit formou takzvaného velkého tahu, což je taoistická technika, kdy se pracuje s dechem a svalovým napětím a uvolněním. A je to způsob, díky kterému muž doslova rozdýchá do celého těla a může prožívat celotělový orgasmus, u kterého má volbu, jestli bude ejakulovat nebo ne. A v podstatě zažije formu vyvrcholení, která je velmi blažená, velmi hluboká, velmi intenzivní, velmi uvolňující, a aniž by měl potřebu ejakulace. A tohle za mě je velmi, velmi důležité, aby muži i ženy se dozvěděli, že něco takového vůbec existuje, protože navzdory tomu, že to není nic složitého, tak naše společnost v tomto ohledu úplně nevzdělává a máme takový zredukovaný pohled na vzrušení a sexualitu, že mužský orgasmus rovná se ejakulace. Ale to není pravda, akorát někdo k tomu třeba dospěje spontánně, zkoumáním a někdo se to naučí jako techniku, jak regulovat dech, jak zacházet s tělem, svalové napětí, uvolnění, jak se to vlastně dělá a ty blažené zážitky, které jsou v celém těle. To je něco, na co se zaměřujeme hodně v kurzech masáží. Kurz celostní smyslné masáže, který děláme buď to ve formě 10denního výcviku, a kde se učí spousta věcí kolem těla, vnímání v těle, sexuality, mužské, ženské, doteku, masírování, a učíme tam i ten velký tah, a nebo se to lze naučit v individuální masáži, například v našem masážním prostoru v Arkája. Tak tohle je důležité znát za mě, jak pro muže, tak pro ženy. A pro muže, protože je to způsob, jak moudře zacházet se svojí energií a jak si najít takové svoje optimum, kdy na jednu stranu není moc napětí z toho, že ten muž zadržuje ejakulaci, a nebo na druhou stranu tam není
jak vypuštěný rybník bez energie, kdy už ho ani vlastní partnerka nepřitahuje, protože tam je i úměra, čím častěji muž ejakuluje, tím méně přitažlivosti cítí i vůči svojí ženě, protože je samozřejmě sexuálně už vyžitý, dá se říct. V tomhle ohledu je pochopitelně i docela nešikovná masturbace, protože když muž je třeba i závislý na pornografii a často masturbuje a díky tomu vlivem toho ejakuluje několikrát denně, tak pochopitelně doma už úplně na tu ženu chuť nemá. Takže i s tímhle je důležité moudře zacházet a vlastně dělat taková rozhodnutí, která podporují to životní štěstí i vztah a nejenom nějaké krátkodobé uvolnění. A za mě je pro muže velmi přínosné, aby zjistili, jak hluboké a současně i celotělové můžou být zkušenosti blaženosti, potěšení, a že to není jenom o tom rychle se vzrušit a rychle se udělat. No a pak je tady druhá část a to je žena. A mě vlastně psala žena, která ze začátku, ale i později tvrtala hlavou, zjišťovala, ten můj partner on nejakuluje na konci, čím to je? To se mu nelíbím, toho nevzrušuju, nemá z toho takový potěšení. Jo, že vlastně i ta žena si říkala k tomu, aby muž byl opravdu spokojený, tak by se na konci měl přece udělat, rovná se ejakulovat. A když neejakuluje, tak je něco špatně. Tak tady bych chtěla i ženám vzkázat, že dnes už mnoho mužů je vědomých kolem tématu, o kterém mluvím, a právě se rozhoduje, že nechce ejakulovat, protože si chce ponechat tu energii. A neznamená to, že je partnerka nepřitahuje, že je partnerka nevzrušuje, nebo že by se jim to na konci nějak nepovedlo. No, takže tohle je velmi důležité slyšet i pro ženy. No a pak tam byla taková podotázka. A sice jednalo se o muže, který byl kolem 50 let. A ta jeho žena mi psala v otázce, že vlastně už nemá, že je takový jako ještě odmítavější, co se týká, nebo vlažnější, co se týká intimního života a že ještě méně často končí vyvrcholením. A já bych k tomu řekla, to je jenom přirozené, že s postupujícím věkem to vyvrcholení je méně četné a je moudré to takovým způsobem dělat. No a k tomu pak chci ještě doplnit další věc, protože hodně mužů se s pokročilejším věkem setkává i s tím, že ta erekce už není tak často, není tak silná, jako bývala, když byli mladší. A snaží se to třeba různě dohnat, někdy i poměrně nešikovně Viagrou, říkám nešikovně, protože ta Viagra sice může vést k erekci, někdy ovšem v nevhodný okamžik začne působit ten prášek, ale nevede úplně nutně k stejnému potěšení, jako když je tam ta přirozená erekce a citlivost. Protože skrze Viagru se jako nalijou ty tkáně, ale není tam stejný prožitek citlivosti a vnímavosti. No a tady bych chtěla ještě říct, že my jsme jako společnost velmi zvyklí mnoho věcí, včetně sexuality, vnímat v tom výkonu. Jakože se musíme vzrušit a musíme se udělat a je tam v podstatě ten tah na branku. Vzrušit se a udělat se, vzrušit a udělat partnerku, vzrušit a udělat partnera. Jo? A i tohle je velmi osvobozující, když zahodíme tenhle koncept a integrujeme do svého života intimní kontakt, který není zaměřený na vzrušení, který není zaměřený na orgazmus jednoho, druhého nebo obou, ale zkrátka poskytuje výživu, kontakt a intimitu. Ve výsledku to je i to, z čeho pak může vznikat vzrušení, ovšem v takové jiné kvalitě, než když se na to vrhneme a stimulujeme se a snažíme se, jo, i v tom slovu snažíme se, už je určité napětí a úsilí. A je velmi důležité ze světa sexuality, intimity, milování odebrat úsilí. Odebrat snažení. Mnoho z vás víte, jaké to je, když se snažíte, jo? Snažíte se udělat partnerku, snažíte se udělat partnera, snažíte se udělat sebe a je to velmi vysilující, únavné a vlastně to ve vás pak může zanechávat i takovou jako divnou pachuť. Tak tohle je dobré zkrátka pustit a dovolit si nebo pochopit,
jak důležitá je v partnerství intimita, která je opravdu o dotecích, o tom tady a teď, o lásky plném doteku, který je vnímavý, který je přítomný a který o nic neusiluje, který spíš vyživuje, dosycuje. Je takovou plně přítomnou radostí. Jo? To je jako radost v tom doteku, že se dotýkáme jeden druhého. Radost z toho, že si skrze dotek můžeme předat lásku a zaměřit se v tom intimním kontaktu na to, že díky doteku tvoříme lásku, spíš než na to, že vlivem doteku tvoříme vzrušení. Protože, jak už jsem říkala, zaměření se na vzrušení nás může vést i k určité frustraci a napětí. Zatímco, když se zaměříme na lásku, tak nás to vede do uvolnění a propojení, což může vytvořit i prostor pro takové blažené vzrušení nebo potěšení, které má ovšem jinou kvalitu, než když se snažíme, než když usilujeme. Moc mě zajímá, jaké zkušenosti s tímto tématem máte vy, takže napište do komentářů, případně mi napište i doplňující otázky, pokud k tématu máte. Za mě to, o čem mluvím, je něco, co je základem znalostí o sexualitě, ale bohužel v naší společnosti v tom celkovém povědomí stále pořád ještě hodně chybí. A je to škoda, protože vlivem toho vzniká spousta frustrace, vzniká právě pocit, za nic nestojím, nejsem dost dobrý, nejsem dost dobrá, nejsem dost přitažlivá, už nejsem takovej samec, jako jsem byl. A bohužel se často trápíme úvahami, které jsou úplně scestné, ale ve výsledku kvůli těm úvahám limitujeme kontakt a lásku, kterou ve vztahu můžeme zažívat. A ve výsledku tím limitujeme i svou cestu k potěšení. Proto stojí za to zkoumat i jiné způsoby, jak se dotýkat, jak být jeden s druhým, jak si skrze dotek obětí a tu radost v těle vyměnit víc potěšení a víc lásky. Pokud vás zajímá, kde se s tím tématem dá víc pracovat, určitě jsou to naše kurzy pro páry, nazvané Retreat pro páry, nebo v online variantě je to kurz Tajemství šťastného vztahu, kde si vše můžete procházet v klidu z domova velmi detailním, hlubokým způsobem, kde se věnujeme nejenom sexualitě, ale i komunikaci ve vztahu, emocím ve vztahu, polaritě mezi mužem a ženou a mnoha dalším tématům. Tak jak už jsem říkala, budu velmi ráda, když mi napíšete, jaké zkušenosti máte vy, jaké myšlenky vás k tomu napadají nebo jaké otázky. A budu se těšit opět na viděnou.